s komikem, hercem, spisovatelem Lukášem Pavláskem bychom si mohli povídat o vodnících, o tom, jak rozesmát lidi, o improvizacích, o cestování, ale také o knížkách. Po knize Ve tmě jako vranci jdou tři počůránci, z deníku ajťáka, ajťák se vrací, v soutěži jedlíků vychází neuvěřitelně šílené příběhy. A já jsem neuvěřitelně ráda, že jsi naším hostem. Ahoj, Lukáši. Ahoj, já zdravím všechny diváky. Jsem rád, že tady v té budově Českého rozhlasu se rovnou začalo tak, jak se sluší vlastně do toho rozhlasu o knihách. No samozřejmě. Vlastně intelektuálně se chodí do rozhlasu. Takže. A vidíš to, my tě všichni známe z toho pódia a přitom já si opravdu myslím, že tobě musí ve světě knih být dobře, Lukáši, viď? No, mně je dobře ve obou světech. No, já jsem odmala takový knihomol. Já jsem odmala si furt čet. To byla moje taková jako vlastnost. Já jsem buď jsem si čet a pak jsem si, na to, co jsem si přečet, na to jsem si potom hrál. Takže tam byly obě tyhle ty věci. A to vlastně děláš pořád. No, a to vlastně. Akorát, že teď to nečteš, ale napíšeš a pak to hraješ. No. To je celá změna. To vlastně dělám furt, takže já jsem furt jako v tom dětství, no. No to je vlastně asi ideální, ne? Já myslím, že ta dětská duše je jako ten správný svět, ne? Jo, to bychom neměli zapomínat. Já jsem rád za to, no. Vždycky, když si jako něco třeba máš jak blbou náladu nebo špatně, tak se vlastně uvědomím, že si vlastně nemám na co stěžovat, že vlastně furt dělám to, co jsem chtěl dělat jako dítě a vlastně to, i dělám, akorát ještě jako vylepšeně. Že? Já jsem si pozor dokonce, že já jsem si sám třeba vydával i knížky jako dítě. Jo. Už jako dítě, no protože já mám tady ty, co si opravdu ty taky si vydal, mám tady knihy, ale už jako dítě si vydával. A kde? Doma. Já jsem si dělal takový sešitky a ty jsem prostě pak prodával všem ostatním, že jo. A pak jsem dělal představení doma, normálně jsem dělal celý představení, že jo. A potom představení jsem ty knížky dával k podpisu. A to jsi vlastně ale nikde neviděl, to tě prostě napadlo. To mě napadlo, no. To jsem měl takový, jako já vlastně nevím, jak mě to napadlo, jo, ale tak. No ne, to se dneska dělá, že se jde, já nevím, na koncert prodá se CDčko, no. Víš, jako, že to se dělá v obchodním světě. A ty jsi to dělal, aniž jsi to někde viděl. Tenkrát na konci 80. let jsem to neznal, tak běž nebylo ten show business tak rozjetý, že jo. Ale já už jsem to jako dítě dělal ve Strašnicích u nás. No a bavilo mě taky dělat scénky na táborech, že jo. Jsme jezdili na zábory, tak tam jsem vždycky dělal scénky. A to vždycky pro mě byl jako ten nejlepší okamžik z toho tábora. Když byla scénka u toho táboráku nebo na ležáku se dělali scénky, tak to jsem se vždycky strašně těšil. A vždycky jsem udělal nějakou scénku, která se pak ten další rok musela opakovat. Takže byla jako úspěšná, všichni ten další rok si jako vyžádali, aby i viděli ty, co přijeli jako poprvé na ten tábor, ještě tam ten rok předtím nebyli. V té době také neexistovaly stand-upy a už třeba na těch táborech si dělal něco, co by se dalo říct za předvoj stand-up komedy. No, to byly spíš jako scénky, my jsme dělali. Takže s kamarády, bylo no, vás s kamarádama, tam víc. No. To, divadlo spíš. Takový divadlo, no, my jsme dělali, to si pamatuju, jeden z mých prvních takových sketchů byl. A u toho táboráku scénka se Švejkem, jo. A to byl takový jako upravený vtip, že přijde generál na prohlídku jako k vojákům do ležení a ten Švejk ho má pozdravit a on se ho zeptá, ten generál, co jste měli k obědu. A on má říct, švestkový knedlíky, pane generále, a uklonit se. A já jsem hrál toho Švejka, jako jsem se přeřekl a řekl jsem, švestkový generály, pane knedlíku. Já jsem se uklonil, jak jsem jako do něj vrazil a on spadl na zem. Jo. A to byl vlastně můj první gag. Byl asi 6 let a toho jsme pak každý rok museli opakovat. Já jsem pak hned dostal přes dípu Švejk. Já to jako chápu. No. A to jsi i sám zrežíroval, vymyslel, nebo jsi měl přece jenom nějakou předlohu, já nevím, v televizi nějakého, něco, kde ses maličko možná podvědomě inspiroval. Já jsem hrál Finéze odmala. To asi bylo jako první taková moje inspirace k tomu, co bych chtěl dělat. Že jsem měl strašně rád Finéze a že jsem ho napodoboval. Vždycky i třeba, to mám fakt takovou jako v hlavě jakou vzpomínku, jak jsme na školní zahradě a hrajeme si tam na ty četníky. Já vždycky říkám, podívejte se mi do očí. Jo. Tak, to bylo moje oblíbení. No a pak ta druhá poloha byla, že jsem ležel v těch knížkách. No. To mám do dneška v obětu, když se mě někdo zeptá, jestli jsem introvert nebo extrovert, tak já to vlastně nejsem schopen říct, protože mám obě ty polohy v sobě úplně přesně na půl. Jo. A každá prostě v ten jeden čas je jako vytažená nahoru. Takže já jsem rád třeba úplně sám doma, čtu si klidně celý den, to vydržím. A vůbec, jako, vůbec se nenudím a nepotřebuji žádný kontakt, ale naopak, když zase vyjdu mezi lidi, tak jsem rád na tom jevišti a
obě tyhle ty polohy se by mě nějak jako doplňují. Možná nějaký psycholog by mě třeba proskoumal a teď by zjistil, co to všechno je, ale tak já to vědět nepotřebuju. Tak je asi logické, že teda si volil knihovnickou školu. No. A bylo tam něco jinak od toho dětství, nebo se taky na knihovnické škole jenom čte? No, právě že ne, protože knihovnická škola, já teď teda doufám, že jsem dobře slyšel přes tu roušku. Jo, a tak slyším. Taky vím, že je ta kamera, tak se snažím usmívat očima, ano, alespoň, jo. Aby viděli diváci, tak vidíte, směju se očima. Abych aspoň trošku dobrý náhledy přenesl tím zrakem, když nevidíte ta ústa. Ale no, na knihovnická škola, to jsou knihovnictví a informační studia. Že jo? Knihovnictví je hlavně jako vyhledávání informací a orientace v informacích. Jo? Takže ono tam za stolik jako není literatury. Že jo? Takže já jsem tam ale šel z toho důvodu, že vlastně nikdo pořádně nevěděl to se mnou. Že jo? Protože kam by jsem šel, a teď já jsem měl takový jako sny, že budu umělec, co jsem se jako myslel, to jsem jako věděl, ale po svým třídě, že jo, to vysvětlujte, to vysvětluji všem, že jo. No a že jste nevolil třeba tu konzervatoř, když si hrál, to jsi nechtěl. No to já vůbec nevím, to nevím, proč mě tohle nenapadlo, no. Mně to nějak přišlo jako takový, jako možná, jako vzdálený, nebo že nevím. Nějak nebo ještě převažovala ta introverze? Nevím, nebo mi to přišlo, jako vůbec jsem to ani nepomýšlel, jako mi to jako napadlo, že to jako není pro mě, nebo tak, no a tak jsem, protože jsem hodně čel, tak co je všechny napadlo, aby šel na tu knihovnickou školu. Jo. A já jsem předtím ještě teda šel na knihkupeckou. To je, protože ty knihy máš úplně horem dolem kolem sebe. Já jsem šel na knihkupeckou a tam mě vyhodili. No jak to, co zprovedl? Po 2 měsících mě vyhodili. Ty jsi moc očuchával knížky. No, to tak nebylo. Já jsem tam začal chodit. To byla škola, která otevřela tenkrát první ročník. To byla kniha pro knihkupce a nakladatelské pracovníky. A otevřel tehdy první ročník. Jo. A otevřel ho až jako v srpnu. Já jsem tenkrát měl jít do 9, ale tak v tom srpnu se tam ještě nějak přihlásil. A jak to byl ten první ročník, a byla tam ještě a učilo se odpoledne. Jo. Ještě neměl vlastně budovu, tak se učil odpoledne. Tak tam hodně byli, hodně tam přijali spoustu lidí, já jsem mě bylo 14 nebo 15, 15 mi bylo ten rok, a lidi, co třeba byli starší třeba o 2 roky, protože třeba chodili na jinou školu a tam je vyhodili a teď se sem přihlásili. Takže tam byli ty starší spolužáci o 2 roky, který, já jsem v té době měl třeba Jacka Kerouaka, že jo, a Jima Morrisona, takhle jsem trošku chtěl být takový jako beatnik, jo. A teď oni byli o 2 roky starší, tak tohle tu, na rozdíl od mých vrstevníků tohoto taky znali, jo. Takže jsem se stal takovým beatnikem, nebo chtěl jsem být jako Jimem Morrisonem, no a jsem došlo, že mě vyhodili ze školy, protože když jsme jeli na školní veletrh, na knihkupecký veletrh do Havlíčkova Brodu, tak jsem utekl z hospody bez placení, ještě jeden spolužák, jsem utekl z hospody bez placení a utíkali jsme okolo policejní stanice, kde zrovna nasedali policisti do auta, za náma utíkal číšníka mladýho rebela Jima Morrisona. V 15 letech odchytili počátek jeho rebelie a tím skončila moje kariéra beatnika. Já myslím, že jak tě znám a jak znám tvé krásné básně a tvou, myslím, velmi jemnou duši a humor a všechno, to je vlastně tak dojemný, že zrovna tobě se tohle stane. Si vůbec nemyslím, že ty bys byl, rozumíš, nějaký prostě životní rebel. To bylo takový návrh, tak jsme tam tak seděli, jsme se tam před spolužečkou trošku vytahovali, tak jsme chtěli vytáhnout. No a tak z té školy vyhodili, pak jsem šel do 9, dochodil jsem 9 a po té 9 jsem se na tu knihovnickou. No. A tam už jsem to teda zvládnul, no. I když to taky bylo složitý se mnou. To do dneška pamatuju ty hovory, jak volala. Já jsem vždycky poslouchal vedle pokoje a slyšel jsem, jak volá učitelka mámě, furt jí volala a říkala, víte, já slyšel jsem jednu mámu, jak říká, víte, já se uklidňuji tím, že když jsem chodila na gymnázium, tak my, co jsme měli samý jednička, výborně jsme se učili, tak ty, co měli 5 a propadali, tak to dotáhli potom dál než my. Tím se ještě jediným uklidňuju. A tohle jsi slyšel přes stěnu. No. A máme se tím uklidňuje. A tebe to uklidnilo? No, mně to bylo vlastně jedno. No. Já jsem zase tak nějak, jako, já jsem spíš třeba chodil pozdě. Já jsem měl takový, jako, to vlastně nevím proč, ale já jsem třeba přišel až na 2 hodinu do školy. A co jsi dělal mezi tím? Já jsem ráno pomalu vstával, jo. Takový svůj čas. A jsem si třeba čet, přemýšlel. A pak jsem přišel a mě to tak jako přišlo, že to vlastně je jenom o kousek.
Já tě vlastně chápu, Lukáš. Já jsem ten humor, tu otázku, jestli tě vyhodili, protože jsi očichával knihy, řekla proto, že ty prý miluješ vůni knih. No. Tak si říkám, že pro tebe asi elektronická kniha vůbec nejde, Ale taky jde. Já taky mám čtečku, mám v ní hodně knih. A říkal jsem si dokonce jeden čas, budu si všude vozit čtečku, když někam jdu třeba na zájezd s představením nebo tak. A nakonec to dopadlo tak, že si vezmu tu čtečku, v ní mám 100 různých knih a k tomu si ještě vezmu 4 papírový. A čteš ty papírový? Čtu ty papírový, no. Tvoje první knížka, nebo jedna z prvních byla Ajťák? Ajťák je první? No první byly ty básničky dětský. Tyhle ty? Ne, Hradce Kamořek? Básničky, ne, no, to byly ještě úplně ještě jiný. No, to byly jako v rámci Čuránci. No, to ještě byly předtím dvě. Jestli počkáš trochu, tak tam už je krokodýl. To bylo jako, ano, to tu nemáme, ale vím. No, to byly jako básničky, byly první vydaná. Ale vlastně úplně ještě třeba teďka vyšly ty povídky Soutěž jedlíků, tak ty jsou ještě třeba starší, ty povídky jsem tak různě sebral. Ale vydal si je později. Ale vydal jsem je až loni, no. Ale no mě ten ajťák totiž zaujal, protože ty jsi šel potom ještě dělat teda ajťáka, je to tak, že jsi asi 3 roky pracoval? No. No mě, víš, jako mě po té knihovnické škole, po těch knihách, šustění papíru vlastně překvapuje, že jsi jako byl ochoten vlastní počítač, mi to totiž přijde jako úplně jiný svět, ale třeba mě vyveď z omyl. No tak ono to je s tím spojený, že říkám, to knihovnictví a informační služby, tak ono to má jako tam, ty informační technologie bylo jako jedny z dominantních předmětů. Jo. A já jsem potom taky šel, ještě po té škole jsem ještě chodil na informační studia, jako na vyšší školu. Tam jsem byl ale asi 3 semestry, pak mě to přestalo bavit. A chtěl jsem jít jako někam, já jsem přemýšlel, že bych šel na DAMU, ale já jsem byl takový trošku možná úplně neprůbojný. To mi taky trvalo, než jsem se naučil se trošku prosadit nebo jít si za nějakým svým cílem. To mě trošku trvalo, jo. Než jsem na to přišel. Tak jsem tenkrát šel na civilku a po civilce vlastně, to jsem taky přemýšlel, že bych šel na DAMU, ale zase už jsem musel trošku chodit do práce, takže jsem šel vlastně pracovat a tu práci, kterou jsem, tak já jsem chtěl jít do knihovny, jsem přemýšlel, že bych šel do knihovny, ale tam jsem byl na civilce, tak jsem se to jako odzkoušel. A nakonec jsem se teda našel tady v tom IT, on to bylo jako zálohování dat, tak to má tomu blízko. A jak říkám, já jsem chodil pak na tu vyšší školu informační technologií, tak on to je tomu jako příbuzný. Tak tam jsem chodil asi 5 let jsem tam pracoval, myslím, že jsem šel na volnou nohu. No úplně nevím, jestli máš říct, že ses tam našel. Já myslím, že jsi se našel, když ses potom postavil před lidi, před mikrofon a konečně si mohl zrealizovat tu druhou půlku Lukáše, ne? No, to já jsem to dělal i předtím, protože my jsme měli takhle ještě od 15 let s kamarádama, jsem spolu chodil do skauta a to jsou moje celoživotní kamarádi do dneška, že jo. Taková jako moje druhá rodina, tak my jsme taky založili si kapelu v 15 letech. A já jsem pro ní začal psát texty. Hrál jsem i na kytaru, pak jsem teda zjistil, že hudební sluch nemám, jo, tak to jsem záhy opustil, ale ty koncerty jsem uváděl. Byl jsem takový, já to dneska říkám, jako něco mezi Magory Road pro plastiky a Petr Novotný pro fešáky. To, v tom rozpětí něco mezi tím jsem prostě byl pro tu kapelu, že jsem jim uváděl koncerty, psal jsem jim texty a i jsem na ty koncerty vymýšlel různý scénky, že jo. Který jsme jako hráli společně, ale kluky to moc nebavilo, oni spíš chtěli hrát, tak já jsem a z toho najednou vznikly stand-upy, byl jsem jako vystupoval sám. A to už jsem dělal předtím, to jsem dělal i při té práci a v té době jsem taky začal hrát takový divadlo poloamatérský. A ono bylo amatérský, ale bylo s holkama, to vystudovali herectví. Tak jsme napsali takové představení. Vím, že jsme ho dokonce tenkrát nevím, jak se to pořádalo domluvit, ale hráli jsme ho v Rubínu asi 2x. Jo. A někdy v té době vlastně jedna ta kamarádka z tohohle našeho divadla mi říkala, že někdy viděla inzerát, že schání někoho, kdo píše vtipné věci. Jo. A já jsem dělal na tom IT a mě to jako nebavilo samozřejmě, já dělal tohle, tak jsem k tomu tak směřoval, že jo, po večerech jsem vystupoval, přes den jsem psal, ještě jsem k tomu chodil do práce, tak to samozřejmě bylo náročný a tak jsem chtěl nějakou práci, která by mě jako bavila, a tak si, že někdy píšou vtipné věci, tak jsem si myslel, že někde v televizi hledá nějakého scénáristu. Tak jsem tam zavolal a tam to zvedla Dada Špačková, kterou jsem pak poznal, že jo, z toho a říká, že nehledají někoho, kdo píše vtipné věci, že hledají komiky do pořadu na stojáka. A já jsem řekl, no to je přesně pro mě a šel jsem pak na ten první konkurs, kde jsem vlastně předvedl nějakou scénku, kterou jsem měl už odzkoušenou, protože jsem ji dělal na těch našich koncertech. Švejka? Nepředvedl jsi Švejka? Švejka ne, to už jsem měl jiný. To už některé ty věci, první, co jsem dělal na stoják a takový ještě, když jsem byl za ty postavy, co jsem měl, tak třeba ten Šavec, Šarkec, Kukuřičné a Packy, to jsem měl z těch koncertů. Mm-hmm. No.
Já to říkám, že vlastně pro mě jako pro komika tohle ty koncerty byla taková dost škola, protože tenkrát to vlastně ještě ten stand-up tady, nebo to nikdo jakoby nebylo to tak jako tady známý, nikdo to nedělal. A to bylo někdy třeba mezi roky 2000 až 2005. Ve 2005 jsem přišel do Stojáka, tak někdy prostě předtím. A vystupovali jsme, že my jsme hodně hráli po hospodách, třeba u Vystřelního Vouka na Žižkově, nad Viktorkou a tak. A tam vždycky jsme měli ten koncert a lidi přišli na ten koncert, že? Nebo tam byly festival, nebo tam třeba víc kapel. A nikdo nečekal, že tam najednou mezi písničkami někdo přijde a začne něco vyprávět. Mm-hmm. Jo. Takže ty lidi byli ještě jako... Takže to bylo jako víc těžší o to je vlastně rozesmát a dostat je do toho. Čekali na něco úplně. No, na něco jiného. Tady tím jsem se vlastně naučil, když později prostě třeba člověk vystupuje na firmním večírku, kde není taková atmosféra, tak už mám tu školu, že prostě se toho nezaleknu a vím, jak tu zábavu rozproudit. No. Lukáš Pavlásek, komik, herec, spisovatel je náš dnešní host. Já jsem si dovolila zatím najít jednu hezkou básničku, protože i na poezii by mělo dojít, když jsme v rozhlase, viď, Luky? No. Z knihy Racek a moře, můžu si dovolit? Můžeš. Je moc hezká, milí posluchači. Lavička čeká na příští schůzky od rána přes celé poledne Barbory, Klárky, Jany, Zuzky. Kdo si dnes na ní usedne? Bude to čtenář se svou knihou, či rovnou z knihy hrdina, či malá dívka s drobnou pihou? Minula další hodina. Barbory, Jany, Zuzky, Klárky míří na krátkou procházku. Lavička čeká, čekej taky, nespěchej stále pro lásku. To je moc hezký, jsi fakt básný. No to je taková básnička, spíš hravá. Já jsem jí napsal vlastně, když tohle knížka, když jsem Racek a moře vznikla tak, že já jsem si chtěl udělat knížku, mě to napadlo, myslím, když jsme byli s Ondrou Sokolem na těch cestách, jo. Mm-hmm. Cesta kolem světa, cesta kolem před dvěma lety, jak jsme cestovali. Mm-hmm. A ještě předtím, vlastně měsíc předtím, jsme byli se Stojákem v Austrálii vystupovat pro Krajany český, jo. A tam mě to někdy, myslím, napadlo, že jsem si tak jako, člověk má u sebe furt ten mobil, že jo, tak aby ho nějak jako využil, tak jsem se začal tak jako fotit různě a říkal jsem si, že bych každý tý fotce napsal nějakou básničku. To jsou tvoje fotky, no, co tady no, vidíme. No. Mm-hmm. A to mě pak napadlo, že vlastně to jsem začal s tím v té Austrálii a pak na těch cestách s Ondrou vždycky ve volných chvíli jsem si fotil, vždycky jsme měli strašně moc přeletu v letadle. Mm-hmm. A v letadle, tak jsem já vždycky jako chci ten čas nějak využít. Mm-hmm. A zase v tom letadle, že člověk unavený nejde psát něco delšího, souvislejšího, tak jsem si tam zkoušel psát ty básničky. Mm-hmm. A většinu těch jsem napsal během těch přeletů, teda musím říct. No. A jsou tam fotky jak z těch cest, tak některé jsou i z Čech, jako když jezdím na představení ze zajímavých míst. A takže tady byla, takže a někdy vznikla básnička, pak fotka a tady třeba s tou lavičkou to bylo, já jsem si vyfotil tu lavičku, dokonce teda... Tu slečnu na té lavičce je, si vyfotil. No, a je to dokonce, je to teda, to si pamatuju, to je australská lavička tohoto. No podívej. To bylo z té Austrálie a tak tý lavičce mě jako napadla, jsem si představil, co by se k tomu dalo napsat za básničku, že? Ty už jak jsi vydával v tom dětství, tak no. Si tady vydáváš, prosím tě, to je nějaké tvoje vydavatelství Vládce všech galaxií. Vládce všech galaxií, trošku to jde za tebou. No, tak to je, protože to Vládce všech galaxií je z jedné mojí scénky, to jsem dělal v začátku na Stojáka, po takovým jsem měl postavu takového přirostlýho kluka, vlastně jsem dělal tu scénku o psovi Míšovi a jsem si dělal scénku o ABčku. Mm-hmm. Že říkal, že mu ukradl, že si koupit ABčko a ukradl mu ABčko. A říkal, že je vládce všech galaxií v té scénce. Mm-hmm. Jo. Tak to mě jako napadlo jako pak název toho nakladatelství, co jiného, že, než Vládce všech galaxií. Ty tu poezii máš rád, to je hezký v dnešní době, až tak, že máš pořad, viď? Já jsem to tady viděla na Facebooku, ale to je pořad živě, pokud není koronavirus. Živě, no, já mám poezii rád nějak, tak se, my jsme asi tady mluvili o tom hodinu, jak jsem se dostal do zpívání k poezii a mám ji prostě od té doby rád, no. Na ten pořad tedy, co tam najdeme z té poezie, nebo čemu tam směřuješ? Napadlo mě právě, že jsem udělal takový pořad, že vlastně si tam, protože se já o ní povídám, že jo, a ta poezie je dneska trošku jako okrajový žánr, vlastně hlavní věc, co dělám, je stand-up, že jo, kterým se živím, a tak zase ta poezie není pro každého diváka, není pro většinu diváka, tak mě napadlo, že udělal takový pořad, protože se o tom rád povídám, že si udělám takový jako talk show, ale o poezii, že tam vždycky pozvu dva hosty,
který taky mají k poezii nějaký vztah, to můžou být herci, ale i třeba tam chodí i novináři, protože ze všech možných různých profesí, mě tam baví i ty lidi jako združovat dohromady, že spolu popovídají, i lékaři, prostě různě prostě zajímaví lidi a povídáme se o poezii. A podmínkou je, tam každý přinese 5 svých oblíbených básníků, a odborník tam vždycky přečte jednu báseň. Je. A pak se o tom bavíme, jak tomu básníku přišel, jakou má, jo, ono to pak všechno vyplyne. A to někde, já v divadle nebo jezdíš po republice? Ne, to dělám místo. jenom, ono to je jenom v Davidském divadle, v kavárně, v tom antikvariátu Davidského divadla, což je ten menší sálek tam vedle jejich, tak tam to vždycky dělám. Jsem rád, že to divadlo mi k tomu poskytlo ve spolupráci s nima, že no a oni na to právě lístky a normálně je to teda jako dobročinný. Já to dělám tak, že ty lístky se vyberou. Tak rovnou to Davidské divadlo to věnuje nějaký organizaci, se kterou spolupracuje. Jo. Takže to vlastně jde i na dobrou věc. Tak to dělám takhle jednou měsíčně a chodí tam fajn hosti. A jsou tam i, myslím, i pěkný okamžiky tam vznikají. Někdy tam vznikají nějaký improvizace. Máme tam třeba okýnko budovatelské poezie pro pobavení, že přišli nějakou budovatelskou báseň a vznikla tam třeba vaše kopta, tam přines klávesy, že jo. Tak tam okamžitě tam pohotově z hudebně jednu básničku pro Pavla Kohouta, že jo. A Ester Kočičková k tomu přizvukovala zpěvem. Takovýhle věci tam i vznikají, že jo. Výborný večer byl třeba, když tam byl Vláďa Merta a Petr Čtvrtníček spolu, jo. To byla taková kombinace opravdu humoru a poezie, jako taky věci tam vznikají a je to jenom v tom v okamžiku. Já ten pořad nikam nezaznamenávám, takže pro ty diváky, co tam přijdou, tak jsou jako tomhle svědky. A dokonce se to i našlo i pravidelní diváky, kteří mají rádi básně. To je tam fakt lidi chodí kvůli těm básním. Jo. A že chtějí i ty lidi vidět v jiném světle, to je taky na tom, než je vidět jinde. Jo. Že je tam opravdu vidět, jak přečtou tu báseň a se tam dozví o něco jiného, když by se dozvěděl třeba jinde. No. To je hezký, že to děláš, moc mě to těší, taky miluju poezii. Myslím si, že ta fantazie je beze zbytku podmínkou pro poezii a i pro knížky, které píšeš. Aspoň když se podívám na tvé poslední dílo, Neuvěřitelně šílené příběhy, tak to je také druh poezie, když tam máš třeba příběh o chlapečkovi, který se stal papouškem, pes, který se stal ředitelem školy, 6letý prezident. Prosím tě, jsou to nějaké tvoje splněné sny, nebo jsi opravdu zažíval v životě tak šílené věci? No, musím říct, ta nová knížka teďka, tu jsem teda nevydal já, jako Vládce všech galaxií, ale vyšla v Euromédii, v nakladatelství Pikola. A já jsem s tou knížkou nejvíc spokojený, co jsem napsal a vlastně takovýhle knížky já chci dělat nejvíc. No, jak to poznáš, že jsi nejvíc spokojený? Co to teda v ní je? Jsou to vlastně jako příběhy pro děti, nejsou to básničky, jsou to příběhy a jsou takový jako, mě prostě, jak se říká, to bych chtěl zažít. Já jsem přemýšlel, já ty knížky pro děti píšu rád, mám připravenou hlavě novou, kterou chci dělat příští rok a vlastně o tom, co jsem jako si vždycky vzpomenul, co jsem jako dítě měl rád, co mě rozesmívalo, když jsem čet, anebo co jsem chtěl jako třeba zažívat, jo. To jsem si třeba představoval, že třeba letě mezi Indiány do Ameriky, jo. A takový, tak to jsem, ty knížky to trošku je a tam jsou vlastně jako moc postavený tak, že to jsou ty nejšílenější příběhy, co mě napadly, ale možná nenapadly. A vždycky po tom příběhu jsou takové otázky pro děti, kde si sami řeknou, jestli si tomu věří nebo nevěří, jo. Je tam třeba o chlapečku, to se stalo papouškem, jo. Tak tam je pak otázka, kde byste měli být nějakým výčátkem, jakým byste chtěli být, jo, co byste dělali, jo. Pak je tam o 6letém prezidentovi, jo, o chlapečku, co měl nejdelší jméno na světě, jo, o jezevčíkovi, to se stalo ředitelem školy, jo. Jsou ty příběhy a na konci té knížky jsou i tři volné stránky, kam si to dítě může napsat svůj vlastní nejvíc bláznivý příběh, co ho napadne. No to právě jsem se chtěla zeptat, tam je napsal, že na konci vlastní příběh, takže ten tam může vepsat přímo. Ten tam může vepsat, a může ti ho třeba někam poslat. Je tam na mě e-mail a můžeme ho poslat i na e-mail, no. To je dobrý. No. Tak to já se tě potom pozvu, mě bude zajímat, co děti psali. To se taky těším, na to jsem zvědavej. Hlavně k té knížce jsou hrozně pěkný obrázky od Lukáše Fibrecha, ilustrátora. To je taky asi velmi důležité najít někoho, kdo tě cítí, ne? A nakreslí vlastně to, co ty jsi chtěl napsat. To je jeden z našich nejlepších ilustrátorů a dělal spoustu skvělých knížek a tak jsem rád, že dělali touto mojí opravdu hrozně, protože to tomu dodalo v podstatě, to je polovina té knížky, jsou ilustrace a polovina text a bez něj by ta knížka neexistovala. Tak jo, tam jsou, je to jako, jak když jsem byl malý, tak jsem se rád prohlížel, že tam jsou ty věci vykreslené, když to člověk může tím listovat, proto jsem s tou knížkou právě hrozně spokojený a jsem hlavně zvědavý, co ani budou říkat ty děti a jestli nějaký ten příběh se taky vymyslej. No tak doufám, že to napíšete Lukášovi Pavláskovi, reakci na neuvěřitelně šílené příběhy. Lukáš, náš dnešní host. Ještě poslední otázka ke knihám a zeptám se tě na divadlo, protože se na ně určitě těšíš. Přečetl jsi všechny knihy, co máš doma? Ne.
To nevím, jestli se mi to někdy podaří. Jo. Já jsem tolik jich máš? Sběrač knih, no, já vidím knihu, nechci něco musím koupit. Ale tak průběžně se do toho pouštím. No. Já sbírám některé edice, jo, takže to vím, že někdy třeba nepročnu, tak sbírám třeba kódovky, knihu dobrodružství, chci mít všechny. A to vím, že všechny asi nepřečtu, ale prostě chci je mít. Divadlo teď v tuto chvíli stojí, jezdit nemůžeš po zájezdech, ale jen co se to otevře, pojedeš s Planetou slepic a Kdo nepláče, není Čech, což jsou vlastně, to nejsou stand-upy, to jsou celé celovečerní pořady. To už člověk musí mít vlastně hodně nazbíráno, viď, aby sám utáhl takový pořad. No je to stand-up, ale jako celovečerní. Ale tvůj, jsi tam sám. No, sám hodinu a půl. No, tak je to, tak člověk, jak to dělá dlouho, tak už má tu odvahu na to a je zvyklý tam prostě být čím dál tím dýl na tom jevišti, že jo. A má to tak příběh to, nějaký, ne? Má to téma, ten první je, má podtitul Češi, alkohol a rock'n'roll, to je o Češích, a ten druhý, ten nový Planeta slepice, vzniknul letos, a tak ten je vlastně o naší civilizaci, jo. O tom, jak si myslíme, jsme nejchytřejší ve vesmíru, ale přitom třeba vůbec nejsme. A je tam to, jako na planetě, které žijou dohromady muže a ženy, a jak chodíme nakupovat, jak v sobotu chodíme do přírody, a to si ta příroda o nás asi myslí. O tom, jak jsou všichni chytí a rozumí všemu a píšou své moudra na Facebook a na Instagram. A na konci položím tu otázku. A proč se tomu Planeta slepě, že to je trošku jako si planety opice. Ano, ano. Protože někdy vzniká omyl, to představení o ženách, není. To je jako o té civilizaci a možná na konci, když přijde nějaká katastrofa, tak tam vysvětlu, proč možná nakonec přežijou jenom slepice. Ale to je nový představení, dokonce teďka vlastně ono vzniklo letos, já jsem s tím trošičku udělal taky předpremiéry. Premiéra už se nestihla. Aha, takže to je opravdu čerstvá věc. To je nová, no. Takže to se bude asi ještě vyvíjet. Já jsem s tím dělal ty předpremiéry v létě a teď vlastně premiéra, jak říkám, se nestihla na podzim už, takže to bude někdy příští rok. No a když takhle teda teď nehraješ a nemáš to obehrané, tak ještě to třeba dotváříš doma nebo opakuješ si to? No, já jsem to celkem stihnul obehrát, prosto, no ono se to před těma divákama musí, já jsem celkem to stihnul v létě obehrát a jsou tam i věci, které budu měnit, teď taky samozřejmě s tím virem, to je taky zajímavý téma, že no, právě který se tam to jako tam. Já jsem tam už měl, já už to tam dál, ale trošku to budu muset upravit, protože jak se to všechno vyvíjí, tak to trošičku budu muset změnit, ale tak to tam taky je zajímavý téma. No, tam je to všechno, je tam o celebritách a hodně tam mám o tom, jak jako o tom Facebooku a jak píšou všichni recenzi na všechno a že všichni si myslí, že mají pravdu, je to takový, jako je to, ale není to nějaký filozofický zamýšlení nebo něco vážně, je to všechno jako velice s humorem a já u těch představení mám to, aby se prostě chce, aby si lidi smáli vlastně furt, jako, aby tam nebyla hluchá ani půl minuta a jak nezazní půl minuty smích nebo minutu, tak jsem nervózní už. No to se taky může někdy stát. No. Včera jsme tu měli pana Smejkala, který vyprávěl, že také dělal stand-up komedii, pan epidemiolog, a říkal, že to pro něj bylo nejtěžší, když se vlastně ti lidé nezasmáli. Musí to člověk, když to dělá už dlouho, tak už zná nějaký ty věci, jak to dosáhnout, ale taky se to stane, že jo? Taky furt jednou za čas nastane situace, kdy, a to může být jako spousta různých jako konstelací, dohromady, jo. Tak člověk pak třeba zjistí, že třeba fungují v tom představení úplně jiné věci než normálně, že jo. Jo. U toho celovečerního představení je to těžší v tom, že člověk, jak to má to představení daný a má ho jednou udělaný, tak vlastně potřebuji to představit, aby šlapalo, že tam nechci třeba najednou dát úplně jiný stand-up, že? Že to člověk vystupuje třeba někde na firmním večírku, kde má svoji půl hodinu nebo hodinu, tak když vidím, že to třeba funguje méně, tak ten stand-up okamžitě můžu vyměnit proměnit za úplně jiný téma. No. Tak no, je to chemie, o tom by se dalo hovořit hodiny. Lukáši, já bych i ráda, ale naše hodina skoro teď vlastně právě vyprší. Tak se měj krásně, jenom mi odpověz úplně stručně poslední otázku. Chtěl bys být papouškem, ředitelem školy nebo prezidentem? Tím papouškem. Já mám, to je taky můj další koníček, mám hrozená zvířata, hrozená, chodím do zoo se fotit zvířátka. Ale Lukáši, o tom si budeme povídat, prosím tě, příště. Já mám hrozená, fotím ty papoušky, takže oni si sedí a koukají tím očíčkem, jo. A chodím do zoo pozorovat ptáčky, to mě strašně baví, takže já buď tebe i ptáčkem. Děkuji, že jsi byl naším hostem. Lukáš Pavlásek. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.